Já vás vítám u dalšího videa a pro vás se vlastně neudělala žádná změna, pro mě těch změn pár bylo. A to, že mé technické problémy tak úplně neopustily a mé perfektní sluchátka se pokazily. Takže dneska budu mít možná trochu horší zvuk, protože mám náhradní sluchátka. Ta druhá změna je, že je tady vedle mě Strongy, čili to bude možná trochu další změna. Jinak další změna pro vás je, že jsem si tady přidělal sklad. Já jsem ho teda původně dělal v tom předchozím díle, jo, jinak to samozřejmě znamená, že jsem si musel přesunout nekonečný zdroj. Dělal jsem ho v minulém díle, ale respektive pro vás v neznámém díle, ale ty sluchátka tam vevnitř tak praskaly, že to nešlo vydat. Mrzí mě to, ale co se dá dělat, a já prostě tak nějak tady těm natáčením dílu znovu neholdu, takže prostě dneska se smířte s tím, že jsem udělal něco bez vás, postavil jsem bez vás sklad, ale to nevadí, doufám, až tolik, že to vykopu, když tady stejně má být dřevo, ale tak cares, tím to necháme takhle. Tak, dobrý. Jídla máme docela dost dobrý. Vadí, mrkve tady zatím necháme, až to vyroste celé, taky skácíme. Dneska máme dřevo, nemáme dřevo. Takže dneska jako první věc si půjdeme natěžit dřevo. A to proto, jo, já se trochu směju, protože vlastně půlku minulého dílu jsme těžili dřevo, ale pak jsem ho použil na ten sklad. A vy jste ten minulý díl neviděli, ale tak fakt sorry za to, no, jako mrzí mě to. Sluchátka mě zradili, já jsem to teda věděl, ale doufal jsem, že jsou to jenom sluchátka a ne mikrofon, ale bohužel tam, nevím, někde proběhnul nějaký zkrat a zkazilo to i ten mikrofon, no, takže smůla, používám bráchovi sluchátka, takže nevím, jestli je budu moct používat furt, čili nevím, jestli budu schopný, protože je takový ten plán, který jsem vlastně vymyslel, budu vydávat videa v takovém nějakém pravidelném intervalu. A na co se dneska teda potom, dopapám se, na co se v tom potom vrhnem, až vlastně donatáčíme tenhle ten, do prdlajs donatáčíme. Já furt budu říkat prdlajs, je čau prasátko, tebe si potom vezmem kam mám domů. Dneska mám v plánu udělat nějaký design těch farem dole. Jak jste si všimli, tak už je tam ta farma na mrkev, tu jste vlastně asi ještě neviděli. Jinak samozřejmě jsem zjistil, že brambory teda ve vesnicích asi být nemůžou. Ale tak who cares, někdy je snad získáme. No a jak říkám, na dnešní plán budeme designovat ty farmy. A já nevím, co bychom ještě tak mohli zhruba dělat. Kromě faremního designu. To je zajímavé slovo, faremní. To zní jak farní. Neboli o té vyfarné. Samozřejmě farní je trochu jinak významové slovo, ale who cares. Kudma se tam dostaneme. Tady ještě nějaké břízy, tak. Jsem si vykácel dost velkou část bříz, ale to nevadí, protože samozřejmě si uděláme na ně potom vevnitř farmu. Což je plán docela na budoucna, ale už bych chtěl rozjet nějaký branch mining. Čili to bude náplň dalšího dílu, pokud nám do toho něco nevejde, což se klidně může stát, že nakonec vymyslím, že budeme dělat něco jiného, kde je nějaká příze ještě tady. Tak bychom si šli udělat vlastně branch mining. Jakože ne udělat branch mining, jakože bychom celý díl dělali branch mining, to by byla asi trochu hodně nuda, zvláště se mnou. Ale uděláme si k němu nějakou cestu, respektive já to možná trochu připravím a pak v tom let's play si jenom nějak nadizajnujeme, nějak to upravíme a dokončíme a bude to všechno a pak uděláme něco dalšího. Tak. Já myslím, že to je zatím dostatek dřeva. Teď jsem se nějak zasek.
Tak, dobrý. Jdem dolů. A jak to tady uděláme? Jak já tak počítám, tak vlastně tady by mělo být dřevo, protože jsem říkal, že podlaha bude ze dřeva. Podlaha a stropy samozřejmě, logicky. Čili si vezmu to dřevo tady, tak, tak. Tak a tak, tak a tak a tak a tak. To zatím tady dodělám jenom takhle provizorně, to nebudu dělat celé v tom videu. Jo, takže to bychom si ukázali a... My tu vlastně ty stropy můžeme mít vysoké 3, že ano? Což samozřejmě uděláme, je to hezčí, když je to vyšší. Tak, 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 tak. A já jsem myslel, že bychom tady mohli udělat takový nějaký ornament do toho stropu. Stromky se mi tady trochu směje, nevím proč. No, říkám, že tady postavíme nějaký takový ornament, jsem se plně do toho zasek. Aby to bylo vlastně něčím zajímavější, nevím proč tam dávám tu hlínu zpátky, když tam stejně nebude. Tak to prostě nějak okrášlíme. Chtěl bych udělat fakt něco zajímavého, něco originálního, co ještě nebylo. Co pak se děje? Kdybyste viděli ten ksicht, já si fakt přidám webku, jenom kvůli Strongimu. Budu si muset nějakou pořídit. A jenom kvůli němu prostě přidám do toho Minecraftu webku, abyste viděli, jak se tváří. Tak jo. Jak bychom to tady mohli udělat? Já jsem si představoval, že to se teda moc netýká těch ornamentů, jo, ale... Tady klasicky takhle orámujeme dveře, to je samozřejmost. Tak a tak a tak. Takhle, tak, tak, tak. Tak. Že orámujeme dveře. A... Že takhle z těch dveří by vlastně vedla lajna. Já doufám, že mi to nevysadí ty mrkve, protože teďka mi tam zhasly torče a já je tam rychle půjdu dát zpátky. No samozřejmě, že vysadí, ale tak nevadí. Tady mám torče, tak. Ty torče tady potom nebudou, ty budou jako osvětlení, co řešit trochu jinak. A i než získám glowstone, tak tam samozřejmě teda nahoře budou torče, to všechno uvidíte. To už mám trochu plán, jak to bych to chtěl udělat, ale říkám, torče tady nebudou. Tak, tak, takhle. Tady dole to už si připravíme, bude místo na dispensary, které sem čistě teoreticky můžeme přidat někdy docela brzo, takže jenom získáme nějaký redstone, to půjdu někdy nějaký caving. A půjdem, půjdem. Po respektive už si to tu připravíme, tak, jo. Mám dřevo, všechno. Jedem. A tam samozřejmě zase jsem si zničil torčku, takže... Tak, dobrý, nevysadili se, stihli jsem to. Stihl jsem to, ne, stihli jsme to, nevadí. Dobrý. A samozřejmě to není všechno z toho designu. Já si chci hlavně vyhrát se stropem tady. Chtěl bych ho fakt udělat nějaký takový zajímavý. Už mám o tom takovou představu, ale nebudu vám ji říkat, dokud ji neudělám, protože pak bych zjistil, že se mi to nelíbí a nebudu tady říkat o tom, jak to bylo epické, jo, takže prostě... Tak, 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 tak. Tak, tak, dobrý. Já myslím, že jako provizorium to stačí. A tady mám nějaký stone připravený, tady, tak. Místo čeho si ho dáme, místo mrkve zatím. Tak, tady to vypadá divně, že?
Tak víte co, uděláme to tady, trochu posunem dozadu. A... tak. Vzhledem k tomu, že už teďka jsou využitelné pumpkiny na pumpkin pie, tak bychom teoreticky tady mohli udělat farmu na pumpkin. Takhle. Si to posunu dozadu. Je, hele, uhlí, no, to teďka řešit nebudu, to mě absolutně nezajímá. Vlastně tady, tak jak jsem to vykopal, tak takhle by byla hlína a tady by byla voda. To by potom bylo teda na ty pumpkiny, jo, ale teďka to neřeším. Teď neděláme farmu na pumpkin, no, ale design. Tak. Který mimochodem se začíná docela zamlouvat. Taky dám dřevo. Tak jo. Já hlavně ani zas opět jako obvykle nevím kolik natáčím. Čili zhruba 10 minut. Tak to máme ještě fajn času. To je dobrý. Ale to je dobré, ty tu budeš sedět vždycky. čukat. Jak to uděláme? Jo, takže já si ještě musím vykopat tady tenhle ten strop. Protože ten vlastně ještě trochu poměníme, nebude tu stone ani kabel, ani hlína, ale bude tu taky dřevo. Ale bude to takové speciální, doufám, že se mi to povede. Že mi to prostorově vyjde. Koukám, že mi tak trochu dochází krumpáč, ale nevadí, to nějak zvládnem. Železo na nový snad ještě mám. Jo, nevím, co mám povídat. Dneska nesněží, venku je tma. Takže si ani o počasí povídat nemůžem. A tak to ani. Já myslím, že už to zvládnem, už nám zbývá jenom kousek tady toho nudného. To uhlí teďka neřeším. Mě absolutně nezajímá, já už mám uhlí celku. Tak si pak přitěžíme. Ideálně nám to vyšlo. Čekat, tak já si teda zřejmě zajdu nahoru pro nový krumpáč. I když už ho nepoužiju za celý díl, předpokládám. A tak vadí. Udělat si ho můžem, slyším je. A co jsem si vzal na železo? Dobrý. Teď jdeme opatrně níž. Takže si potřebuji udělat ještě. Bych řekl, že tak. Tak. Tolik slevů. Nějaké schody potřebuju samozřejmě. Vzhledem k tomu, že jdem dělat ornamenty. Myslím, že to bude stačit tak. Ještě trošičku. Dobrý. Tak jo. Si dáme místo toho stonu teďka. A tady naokolo je to vcelku jasné. Není. Na okolo to vlastně bude takto schody. Strongy nám to trochu dělá hluk. I když nám to udělá trochu škaredé ty kraje, to doufám, že pak, když se přidám glowstone, tak se spraví, ale tak. Schodu jsem si samozřejmě udělal moc málo.
Tak jo, ještě si přiděláme schody. Strongy si tady vedle mě čte němčinu, pokud vím. A tak to je jedno, že jo. Jdeme dolů. Tak. Zase blbě. Tak. Teďka zleby. Tak. Já nevím, jak to bude. Ale řekl bych, že... Tak. Tak. Ne, tak jsem to nechtěl. Se mi z toho motá hlava. Doufám, že vám až tolik ne. No, takhle. Teď nemám čas to číst. Počkej, teď se mi motá hlava. Tak. Někde slyšíme se sebevraždit skeletu na obeček. To je složité, fakt. Jsem se zase do nějakého blbosti pustil, fakt. Tak. No a tady nám vlastně bylo místo na takové provizorní... Proč nám nejde dát? Protože... Na schody nejde. Protože nemám nasazené ty gačky. O jinak, tím, že jste vlastně neviděli ten minulý díl, tak jste nepřišli, což mě trochu mrzí, o docela řadu dost vtipných fejků. Říkat, ne, takhle to nebude. Takhle to nebude, to se mi nelíbí. To by vcelku šlo, ale musíme to udělat trochu větší. Čili... Tohle zbourám. Zboural většinu svojí práce, ale tak... Dobrý, dá se přežít. Široké to má být. Má dobrý. Ne. Raz, dva, roh. Raz, dva, roh. Dobrý. Mám to dobře. Tak. Jsem se zase do něčeho pustil. Takové složité tady. Jestli se vám z toho ještě nemotá hlava, tak si trochu cvakněte. Víte, jaké to mám já? Ne, samozřejmě ti, kterým je zhruba tolik, co mě, nebo mladší. Tak ještě necvakejte. Hele, ale vypadá to docela hustě, ne? To se mi fakt líbí. Takže to tam... Tady samozřejmě přidáme ty. To je vlastně první využití toho stínu, který se většině tak nelíbí. Tak já jsem byl schopný ho vcelku inteligentně použít. Koukat, co?
tady se mi to nelíbí, co to dělá, to nevím proč. Ach jo, mě trochu mrzí. Ale vypadá to fakt dobře. To se mi fakt líbí. Když tak napište, jestli se vám to taky líbí. Takže tady si teďka takhle připravíme farmu na kiny. Zatím samozřejmě na automatickou na pistony, styky pistony ještě k tomu zatím nemám finance. Tak jo, zajdem si nahoru pro vodu. Já teda bych tam radši dal dýně, jo, ale užili zatím nevlastním. To budeme teprve muset získat. Získat od někud, zatím nějak, nevím odkud. Tak, dobrý, mám se sobě hlín, mám, hodně, šikovný. Ale nevím, co je tady s tím, já to zkusím ještě. Jak to udělá, jo, aha, tam jsou ty čestky. Proto. No tak to nevím, jak vyřešíme. To se s tím ještě asi trochu všimli jste si, že pokaždé, když ty schody dávám poprvé, tak je dám blbě. Tak s tím se asi ještě trochu poprem. Čistě teoreticky bychom to pak, jak kdyby mohli udělat všude. Kdyby to bylo vlastně pruhované až, no to vlastně můžu udělat už teď, ale. To udělám takto. Zase blbě. Pokaždé, když pokládám první schod. Jo, ale tam nahoru musím dát torč. Tím si to tu vlastně aj tak trochu osvětlím. Ale vypadá to zajímavě. To se musí zase nechat. A myslím, že nic takového ještě nikdo nemá. Což je samozřejmě podle mě taky plus. Že jsme vymysleli něco alespoň trochu originálního. Zase blbě. Samozřejmě jako osvětlení stačit nebude, jo? Že by to svítilo jenom přes ty rohy, teda aspoň myslím si, že to jako osvětlení stačit nebude. A bude to vypadat aspoň hezky. No dobře, tak to nebudem dělat celý díl, protože už teď máme nějakých 20 minut, se nemýlím. Což je klidně dost možné. Jo, takže to potom dodělám v screenu. Ještě bych to mohl vlastně nějak udělat tady. Zkusíme moment. Mi to prosvětlí, ale i venku, kde jsou ty slevy. Tady. Tak. Neprosvětlí. Neprosvětlí, což je vlastně dobře. Výjimečně. Velmi zajímavé. Doufám, že to nějak ujde. A teď tady a tady, tady a tady. Takhle a takhle. Takhle a takhle. Tak a tak. Tak a tak. No, teď to vypadá vlastně ještě zajímavěji. Nevím, jestli by se nám se vlezl takový kříž ještě jeden. Pak možná můžu zkusit. A já myslím, že pro dnešek dobrý tím, že vlastně nemám takový dobrý mikrofon, tak se omlouvám za zvuk, že se trochu zkazil.
Mrzí mě to, doufám, že to příště to nějak zase vyřeším lépe. Myslíte, že to je tím, že jsme na hard, respektive na normálu, že mě hitujou ve dne? Já to fakt nechápu, protože to už se mi stalo víckrát. Takhle vylezu z toho okna a pavouk jde po mně. Tak. Já myslím, že zatím dobrý. Takže tady to vlastně něco podobného udělám i tady. Samozřejmě tady to vyplníme ještě dřevem. A i tu ulici, to jsem ještě neřekl. A uvidíme se... Vlastně teď mě napadla ještě jedna taková hustá věc, kterou tady možná udělám do příště, ale to už teda nebudu dělat ve videu. A uvidíme se zase ve čtvrtek, doufám, pokud se nic nestane. Jo, takže už to asi znáte, pokud se video líbilo, dejte like. Pokud už je to druhý like v řadě, čili že se vám líbilo i předchozí video, tak už to možná docela stojí i za odběr, ne? Jestli vás ty videa, jestli se vám ty videa tak líbí. Určitě budu rád za každý komentář, který mi vlastně řekne, v čem se mám ještě zlepšit. Určitě budu rád i za každý pozitivní i nepozitivní komentář. A samozřejmě mi nevadí dislike. Já to hned nenazývám haterstvím, jenom mi řekněte, proč jste to udělali, abych se mohl do příště zlepšit. Takže jo, mějte se pěkně, jsem rád, že se na mě koukáte. Podporuje mě to v tvorbě dalších videí a uvidíme se příště. Ahoj.